KDPčko. Já bych si zdala ještě hledat, jo? Je to tvoje. Super. Takže vojenský soustředění, spíš teda judistický s vojenskou tématikou. Protože tady máme fakt profi vojáky, tak nám sem dali KDčko, což je prej nějaký balíček přežití. A mají tam jako instantní kafe, smetanu nějakou, tabasco, půchují cosi, nějaký vlhčený ubrousky. A protože si myslím, jako, že to kafe dávám, tak jim to asi vysvětlím. Že by to úplně neměli chlastat. Smrdí to teda hrozně. Vypadá to dost vtipně. I blátíčko. Jako zprat to je hrozně. Zalít. Taková divná splaška čehosi. Ani se to jako ingredience je 100% čistá káva. Vyrobeno v USA, v Houstonu, tam tomu asi teda rozumí. Já jsem asi dopil kafe. A kdysi jsem chtěl teda do armády. Ale protože mám kafe rád, tak už do armády nechci. Jako abych někde přežíval tady s tím. To asi ne. Chcete, fakt chcete to ochutnat? No smedí to teda ukrutně. Tak KDP. KDPčko, jo.